Takže vítám vás všechny u mého druhého dílu ze hry Bus Simulator Ultimate. Samozřejmě děkuji za všechnu podporu, hlavně u mých kamarádů, který mi dali odběr. A jinak, jo, já jsem Vlk 098 a tohle je druhý díl samozřejmě. Hrál jsem něco za kameru, tady vidíte, že mám na farmě, 77077 plná náhoda. A jo, dali jste na minulém dílu celkem slušný zhlédnutí za 6 hodin. Jste dali 30, něco pod 30 přes, prostě za 6 hodin 30 zhlédnutí. To je skvělý. Takže tenhle díl samozřejmě budem kupovat nový auto, protože 77 tisíc. Musíme něco, hele, tohle auto, ta Tempa, je lepší než ta další, protože sice je o 1000 levnější, ale má lepší komfort, my chceme ten komfort zapade, a tady jsou pak dražší, dobře, takže koupíme tohle zapade, co to je? Takže máme nakoupeno. A teď ho jdem, nechci jet, a teď ho jdem vylepšit, protože, koukněte, když se kouknem na tohle, tak vidíte, nic na něm není, takže tohle vezmem, multimédiu, jo, chceme, proto jsem si nechával 10 000 rezervu, protože, aby jsme to nějak vylepšili, design, já ani nevím, co ten design dělá, takže na ten se vyprdnem. Nějaký hezký sedačky. A jinak omlouvám se, ten limit, co jsem dal na minulém videu, abych natočil něco, abych natočil něco dalšího, je vážně, ten byl moc, 50 lajků na začátek. Nic moc, ale víte co, já vám ten limit snížím. Stačí mi 10 lajků, aby jsme natočili něco od vás. Ano? Ano, doufám, že ano. Takže tyhle bílý se mi celkem líbí, hele. Tak je vyberem. Krása, hele. Koupíme. Tohle by mohlo být zajímavý. Ale počkat, já chci něco jiného. Já mám strašně rád tuhle cyanovou, stojí 2000, to je dobrá cena náhodou. Skiny. Nechcem nic. Kola, hele, bychom mohli nějaký dát. Tyhle jsou, mně to připadá jako zbytečnost nakupovat kola. Stejně. Hej, kam mi zmizla moje barva? Tohle je ono. Máme hezký sedadla, krása. Hele, za dva. Počkej. My si můžem změnit tohle. Jo. Víte co, když už jsme u toho nakupování. Takže, samozřejmě. CZSK, protože Slováky mám celkem rád. Jako jo, Slovensko je dobrý. Sice jsem tam v životě nebyl, ale mám kamaráda, který je ze Slovenska. A jo, je dobrý. Takže samozřejmě. Vlk Drive. To by jsme měli. Sice na to utratíme další prachy. Tohle nahoře mi přijde lepší než tady. Upřímně. Protože prostě mi to přijde hezčí. To znamená, máme. A počkat. Máme to equiplí. Jo, máme Vlk Drive. Yes. Vlk Drive je skvělý. Jo, jasně.
Já vím, že je to název i našeho auta, máme to i na SPZ, ale prostě vlk drive, prostě nepřed, nevylepší. Na tisíc, hrnek za tisícovku stojí jak stejně jako telefon. Brýle. Hele, na nic nemáme, což znamená, že jdeme auto zkusit. Teda autobus. Já furt jsem říkal, že je to auto nebo nějaký trak. Nechápu to. Hele, fakt to nechápu. Dáme to. Víte, co ukážu vám druhou? Jel jsem ze Stuttgartu do Hamburgu, tak teď to vezmeme v obráceně. Nemám našetřeno na žádnou jinou cestu. Ukážem vám ve tmě. Vezmem si půlnoc. Jo, zase. Tyhle. Jo, kdybyste chtěli, tak prostě pište do komentářů, já nevím, co bych jiný mohl dělat, jako. Nevím. Vy nic totiž nepíšete do komentářů, to je ta chyba. Mně se v komentářích strašně líbí, když mi tam někdo píše. Zatímco tam psal byl jeden hater, který mi psal, ať hraju Bravl. Ten asi neviděl to video, kdyby ho viděl, tak věděl, že musí dát. Já jsem v tom videu říkal 50, ale do komentářů jsem psal pak 10 do popisu. Takže 10 lajků. No a to platí u tohohle videa. Dejte 10 lajků a uvidíme, jak to dopadne. Ale já doufám, že těch 10 dáte, protože přece jenom ty zhlédnutí byly celkem dobrý za těch 6 hodin. Což znamená, já vám věřím, že vy na tomhle dáte možná i víc. A samozřejmě, když mi dáte odběr, tak mi tím pomůžete. Hodně pomůžete, protože když mi dáte odběr, tak já budu točit možná. Tohle je moje druhý video za jeden den, co jsem začal. Jo. A to je jenom díky kamarádovi. Jo. Já jsem se teď nudil. Tak proč nenatočit video, hele. No. Tak jsem ho natočil. Tohle plásnu sem. Už jsme na 7 minutách. Tak tohle bude další video. Pokud to nevezmeme rychlou. To vezmeme 100 po normální silnici. A pojedeme rychle prostě. Pojedeme prostě rychle. Takže start. Tak jsme tady. Načítání. A pojedeme druhou stranou. Což znamená, že to zase zkrátíme. Ne, já vám teď ukážu schválně tu cestu bez toho, aniž bychom to zkrátili přes pole. Protože přece jenom přes pole se to dá zkrátit kdykoliv. Jo. Jo, a vytohoval se nade mnou kamarád, který za týden měl 15 hlídnutí na videu. A tak já jsem mu řekl, že vy jste skvělí a za 6 hodin jste dali skoro dvojnásobek, hele. Ježíš, baterka blbá. Omlouvám se za tu baterku, nedorozumění. 15%, to zvládnem dojít. Ono mi to bude hlásit na 5, což znamená, že to bude v pohodě. Pardon za menší pauz, ale potřeboval jsem to, protože jsem připojil telefon na nabíječku, takže teď už se nevybije. Naštěstí. Takže a zpátečka. Jo, první zavřít. Jo. Ale fakt, vy mi nic nepíšete do komentářů, kdybyste mi aspoň něco napsali, tak budu rád. Jo, do multimédiu musím vždycky zapnout klimatizaci. A ten catering je, že jim dáme jídlo, kdyby jsme dlouho nezastavili. To bych jim dal, kdyby měli málo procent a byli my jsme někde na dálnici. Asi. Ale fakt, vy mi nic do komentářů nepíšete. Já vám jen děkuju za to, že máme takový skvělý zhled. Jo, já vždycky jezdím takhle, protože se mi nechce jezdit poslední. Já jsem vám teď pod to minulý, pod tu první část, tak strašně děkoval, že to
že se koukáte, protože já jsem nevěřil, že když já natočím první video, tak bude mít takovouhle sledovanost. Fakt bych tomu v životě nevěřil, ale vy jste skvělí. Hlavně bych chtěl teda poděkovat svým dobrým kamarádům, který mi pomohli, protože přece jenom... když vás podporujou kamarádi, já jsem jim jenom řekl, jo, dejte ten odběr, protože odběr mi dali jenom moji 3 kamarádi, kterým jsem řekl, že jsem začal to, tak mě podpořili, že mi dali odběr. Což mě podpořili dobře, protože já prostě ten odběr mi strašně pomůže. Aspoň, hele, když mi dáte odběr, tak zítra ráno, teda teď večer nebo ráno zkontroluji, jestli tam bude 10, teda, jo, dobře, jestli tady pod tím videem bude 10 lajků a budu mít 5 odběratelů, stačí 5, tak zítra ráno vyjdou 2 další videa. A napište mi do komentářů klidně, z čeho chcete, jenom placený hry. To je ten problém. Na placený hry si budete muset počkat, protože placený hry, to je složitější s nima. To bych musel zase... Já totiž nemám kreditku, což znamená, že nemůžu ty placený hry nakupovat, což je blbý. No, ale víte co? Když tak... Tak to nějak přejdu. Nějakou cestu bych najít mohl, ale jo, prostě napište do komentářů, co byste chtěli za hru. A uvidíme. Zítra ráno zkontroluju komentáře pod videem, jestli tam bude 10 lajků, tak bude. A nějaký návrh na hry, tak bude hra. A jestli... 10 lajků, jo. A jestli tam bude ještě 5, a já budu mít 5 odběrů, zatím mám 4, teda zatím mám 3, tak když tam bude 5 odběrů, tak zároveň budou i 2 ráno. 2 videa ráno, zítra. Z té hry, jestli tam bude. Takže dejte prosím odběr a like, protože mě to pomůže v natáčení, protože jak říkám, dneska jsem začal, dneska ráno vyšlo první video a mě to pomůže, když mi dá ve 8 nějak vyšlo první video a když mi dáte like, tak budou vycházet videa. Jo, a videa přece chcete, ne? Ti, co mě sledujou, tak videa ocení. Já vím, že mám zatočit doprava. Ježíš, kamion. Jo, takže doufám, že těch 10 lajků pod tímhle videem aspoň bude, protože vážně byste mi pomohli. Lajky mi celkem pomůžou. Jo, jinak já vám možná budu stopovat ty části v supermarketech a tak, protože ty vás očividně nebaví. A navíc, já se aspoň můžu v té době promyslet, co vám budu říkat na dálnici. Což je dobrý pro obě dvě strany. A to video bude kratší, jak dlouho už natáčím. 14 minut. Tak dobře. Víte co, já se vám vozvu za chvíli, jo? Tak čau. Jo, a jinak... Zase byl střih teď. Teď jsem u toho samého nákupáku, který mu jsme jeli. Jenom vám chci říct, že... Teď tak na to koukám, že jsem si vzal ten předešlej autobus, co už jsme měli od začátku. Takže víte co, hned na tenhle díl vyjde další video s tím novým. Jo. Takže vyjdou hned 2 videa po sobě aspoň. Aspoň budete mít
na co se koukat a já mít co točit. Protože tohle je složitější. Já vím. Takže tady bude teď nudná pasáž na tom. Tady budou serpentíny pak. Tak ty vám pak pustím. Takže zatím uděláme pauz. Takže blížíme se k serpentínám. Promiňte za to blbnutí s tím. Blížíme se k serpentínám. Což značí něco možná dobrýho, protože serpentíny jsou dobrý, ne? A já mám teď nějaký sucho v krku a jsem línej si dojít. Jsem teď v pokoji, takže jsem línej si dojít pro vodu. Jo? Takže budete poslouchat, jak já polikám sliny. Užijte si to. Jsou hladový a žíznivý. Co myslíte, vyplatí se jí teď dát to jídlo? A nebo tady, já teď nevím. Uf. Ach ne, já jsem naboural. To je špatný, to je špatný. Jo, tady je teď zastávka. Potřebujeme natankovat. Jo, našel jsem hack. Jakoby. Našel jsem skvělou věc, která vám natankuje. Strašně rychle. Aniž byste museli nějak zázračně dlouho čekat. Teď vám dám střih, jak budou jíst a pak vám ten hack ukážu. Takže. No jo, tohle bude trochu pauzový video, protože já vám chci ušetřit ty chvíle, protože já vám fakt závidím, že vy vidíte, jak já přijíždím sem a pak vidíte jenom, jak odjíždím. Já tady fakt asi 5 minut čekám, protože ty lidi jsou neschopní si dojít najíst někdy rychleji. Zacouvej. Dobrý. Teď vám ukážu ten skvělý cheat. Tady, když jedete na benzínku, tak když tady zastavíte a dáte OK a pak to z toho odejdete, tak jak vidíte dole uprostřed, tak mám natankováno. Vyplatí se to celkem dost náhodou. A až teď se ozval ten zvuk, že jsem si to nakoupil. Jo, tady se takhle zmenšuje. Já nechápu, jak z dálnice můžou udělat tuhle cestu. Nechápu. Tady na minimapce vidíte serpentíny. Tohle bude složitější, protože já nechci jet. Jo, jinak omlouvám se za moje řízení. Nejsem profesionál, to už jste asi poznali. Tady máte ty serpentíny. A jinak fakt, pište mi dolů do komentářů. Já bych chtěl vědět něco, co vás zajímá, na něco se zeptat, klidně to pište dolů do komentářů. Jo, jinak. Já vím, že se ti vylilo kofí, nemusíš na mě řvát, komu by se v téhle situaci kafe nevylilo. Jo, fakt, pište něco do komentářů, jestli vás o mě něco zajímá. Já vám, ale fakt, kdybyste chtěli i záběr mýho obličeje, tak vidíte ten půlku obličeje, protože já hraju na telefonu. A to je ta nevýhoda, protože já, když si zapnu kameru, tak buď mi tam stíní ruka, anebo vidíte půlku mýho obličeje. Ale to dořešíme s tím počítačem až. Což je problém na pozdějce. Víčte. Ale jo, děkuji fakt za ty zhlédnutí, mě to těší. Moje první video vyhned. Já jsem fakt nadšený. Vážně vám děkuji všem, co jste zhlédli moje videa. Opravdu moc? Tady to můžem přejet. Protože
Ne, chceme jídlo. A tady je zase dálnice, to je překlop. Víte co, já vám ušetřím čas. Hele, už jsme na 20 minutách. Já vám ušetřím čas. A tuhle dálnici zkrátím. Tak. Zase za chvilku. Takže, jsme zase zpátky. A blížíme se ke sjezdu z dálnice. Tady to máte na minimapě. Ale fakt, vy se díváte na video. V klidu. A z ničeho nic vidíte, jak já ujedu. Já tady jedu po... To bylo těsný. Já tady fakt jedu asi 5 minut. A vy to máte jako... Nic. Vy to máte fakt dobrý. Jo. Jo. Ale jo, známe to. Fakt, pište mi do komentářů. Já vím, že ty komentáře zmiňuji nějak moc. Ale jo. Mě zajímá, co si o mě myslíte. Schválně napište mi do komentářů, co říkáte na moje videa, protože když mi dáte, klidně mě zkritizujte. Protože mě když kritizujete, jo, tohle bylo, když jsem jim dal servis. Protože mě když kritizujete, tak mi vlastně pomůžete, abych ty videa vylepšil. No, a právě vylepšení videí je to, co chcete, ne? Aby ty videa byla dokonalá. Aby tam nebyly ty chyby. Tak mi napište, co byste chtěli. Protože, jak mám já vědět, co vy chcete? Napište mi moje ty chyby, co tam je, jestli je něco moc nahlas. Jo. Klidně, protože vy, když mi dáte to, tak já to upravím, příště se to nebude vyskytovat. To je to, co vy chcete, ne? Protože doufám, že jo. Už se blížíme. Jo, to byla ta opačná cesta, tady jsme minule vyjížděli. Což je vlastně dobrý. Protože aspoň. Dobrý. Tak jsme dorazili. Vydělali jsme 500 jenom. Z toho, co jsme utratili. A já vám teď tady... Omlouvám se za pauzu, ale objevila se mi tam reklama, tak jsem aspoň zkoukl druhou. Nechci. Což znamená, že máme tohle. Takže doufám, že se vám video líbilo. Opravdu, když mi dáte 10 lajků a napíšete do komentářů, co chcete za hru, zítra ráno je velká šance, že ji uvidíte. Když byste se shodli na jedné hře, nemám s tím problém. Jo a ještě... Počkat. Jak se to auto ekvipuje? Šus. Jo, dobrý, už ho mám. Tak dobrý. Tak, po tomhle vyjde další díl. A pojedeme s tímhle. Takže 3 díly za jeden den, co jsem začal. Není problém, hele. Není problém, protože... Vážně není. Počkat. Já to auto můžu prodat. Takže, prodáváme starý. Aha, já nemůžu prodat tohle auto. Tak nic, to je škoda. Takže já vám sem jenom dokoupím. Já jsem... Víte co? Není tady česká vlajka, což mě štve. Nemají tady českou vlajku. Takže koupíme si brejle, a telefon a hrnek. Máme to kompletní. Co znamená, děkuji. Doufám, že se vám video líbilo. Ježiš, já už taky... Děkuji, doufám, že se vám video líbilo a za chvilku vyjde další díl, takže zatím ahoj.